to předet. Nikomu neví to stát. Ještě prvé? Ne. Vinko, ale Andre, uffe. Ale jo. Ježíš, takhle si beru. Jdem. A jdem. V našem revíru. No. Tak, vezmeme to tamhle od začátku, ne? Jdeme, no. Tak, jo. Hele, my si půjdeme dát s Beníčkem vyčurat, jo? Tak, jo. Pojď Beníčkem. Já se tím prozkoumám, co je v tom kufru. Dobře. Jo, to se zjerej, co v tom kufříku je. Zajímavé. A sakra. Převírem jejich nějakých, tempo je smrtící. Jejich protivníci jsou rušitelé, feťáci a bezdomovci nasazení 12 hodin denně. Lidé z jiného města, jejich povláním je naše bezpečnost. No čo, Ondre, ale promiň, že jsem třeba odešel, ale už nám skončila směna. Jo, hele, kde seš? Já jsem u tebe. Aha, tak já tady na tebe počkám, jo? Sakra, co je to tady za zvuky? Tyjo, André, tady to ale vypadá. Ach jo, zase uklízet. André! Dopis od lupičů. Co tam je napsáno? Byl tu jen začátek. Tady může být. Halo? Čo, Ondre? Tak čo? No, v pohodě. Aha,
Tak to jsem rád, no. A co ti ukradli? No, koukal jsem se. Ale nic mi neukradli. To jsem rád, že nic nezali. Hele, jinak zkoumám ten dopis. A ten dotyčnej psal pravou rukou. Jinak tady z toho jsem ještě nic nevyčet. Hele, nechceš přijít? No hele, já přijdu asi tak za 4 hodiny. A chci se na ten dopis pořádně kouknout. Tak jo, tak přijď, jo? Hele, čau. Byl takovou dobu. No ale teď jsem se právě to vychystal. Tak jen. Ale skoro nic, já jsem to dal hokům do laborky a snad na něco přijdou. Hele, já jsem se jdu sadit. A kolik můžeš vyhrát? No, nějakých 30 litrů. Jo, 30 tisíc. No, to už je docela hrot. Ale pamatuj, všechny to tady bylo rozpařněný kdysi. Tamhle to tady vůbec nebylo. To je pravda. Tady si sednem. Tady byl ten divný výstřel z brokovnice, že jo? Já si myslím, že tady. Kurva, co to bylo? A nebo pamatuješ takovýho toho divnýho zombíka tady? To bylo taky dobrý. Tak to kolik je hodin? Ježíš, proč na tohle vždycky máme takovej tak? Tak zase zítra, jo? Tak čau. Čau. A doma. Co to je za číslo? Prosím. Tady doktor František Utis. No z laboratoře. Tady k tomu dopisu. Psal pravou rukou. Ježíš, to vím taky ne. A co pro nějaký nový zprávy nemáš? Takhle mě nezvěte. Jo, kamarád mi poslal dopis.
a já jsem ho zkoumal. A zjistil jsem, že jsou oba totožné. Cože? Okamžitě mi řekněte adresu a všechny podstatné věci. Teď! Tak si pište. Jan Hořek. Tenerova 1888. Máte? 8. patro. A byt 88. Jo, jasně. Všechno mám. Jo, tak toho si jdu zítra prověřit. Tak se mějte hezky a díky za spolupráci. Naschle. Tak naschle. Čau André, tak mám toho vraha, tak jdem na věc. Toho vraha důkladně připravit. Dobře. A jde na věc. Ježíš, zase ten váš výtah, ne? Nemáte ale rozdý výtah. Musím jít posledat. Váchate! Tak pojď! Haló, kolegové! Přijďte si pro jednoho chlápka! Opravdu to chceš vidět? Ten vrah už je totiž dávno, kolegu.